Dobrý den, jmenuji se Barbora Žitková a zastupuji třetí ročník střední zdravotnické školy v Opavě. Výběru tohoto tématu informovanost veřejnosti o vybraných metodách alternativní medicíny mě ve velké míře vedla má osobní zkušenost a zkušenost mých blízkých s využitím alternativní medicíny. Má zkušenost je velmi pozitivní. A proto jsem chtěla zjistit, zda i ostatní lidé mají povědomí o různých metodách alternativní medicíny či osobní zkušenost. A jestli je tato zkušenost pozitivní či negativní. V teoretické části jsem popisovala vybrané druhy alternativní medicíny. Zejména jsem se zabývala biorezonancí. Dále se má práce taky zaměřuje na komplementární medicínu a její druhy. V praktické části jsem se zabývala informovaností veřejnosti o vybraných metodách alternativní medicíny. Praktická část probíhala formou dotazníkového šetření. Mým hlavním cílem bylo zjistit informovanost veřejnosti o vybraných metodách alternativní medicíny. Dílčí cíle této práce jsou za prvé zjistit informovanost veřejnosti o podstatě alternativní medicíny a její druhu, za druhé zjistit, zda respondenti znají podstatu homeopatie, zda jsou zastánci či odpůrci a zda s ní mají již osobní zkušenost. Za třetí zjistit, zda respondenti znají metody tradiční čínské medicíny a zda s ní mají osobní zkušenost. Za čtvrté, zjistit informovanost o metodě mindfulness. Za páté, zjistit, zda respondenti znají podstatu biorezonance, finanční úhradu za ní a jejich osobní zkušenost s touto metodou. Za šesté, zjistit, zda respondenti měli vážnou nemoc a zda ji léčili pomocí alternativní medicíny. V první kapitole je vysvětleno, co je to biorezonance, na jakém principu funguje, jaký je průběh terapie, jakou má délku terapie, po jaké době se musí terapie opakovat, kdy se projeví její účinky, co vyléčí a co dokáže zjistit. V druhé kapitole vám vysvětlím podstatu alternativní medicíny a rozdíl mezi alternativní a komplementární medicínou. V třetí kapitole vám popíšu obory alternativní medicíny, ve čtvrté vám popíšu obory komplementární medicíny. Jak jsem již zmiňovala, praktická část probíhala formou dotazníkového šetření. Oslovila jsem laickou populaci. Dotazníkového šetření se zúčastnilo 50 respondentů. Dotazník byl zcela anonymní a dobrovolný. Dotazníku bylo 24 otázek, z toho 19 uzavřených a 5 polootevřených. Celkem bylo 50 respondentů, z toho 76% žen a 24% mužů. Z toho 54% do 30 let, 34% od 30 do 55 let a 12% ve věku 55 a více let. 22% respondentů má základní vzdělání, 12% středoškolské bez maturity, 54% středoškolské s maturitou a 12% vysokoškolské. Nyní bych vám chtěla něco říci, co jsem zjistila z grafu. Z otázky číslo 4 jsem zjistila, že většina respondentů ví, že do alternativní medicíny patří homeopatie a akupunktura. Co mě překvapilo, že 40% respondentů uvedlo hypnoterapii, která spíše patří do komplementární medicíny. Z výsledku šetření číslo 5 jsem zjistila, že větší polovina 56%, a to zejména ve věku od 30 do 55 let, uvedlo, že už měli zkušenost s alternativní medicínou. Z tohoto grafu jsem zjistila, že větší polovina 54% respondentů zná podstatu homeopatie. A u otázky číslo 7 jsem zjistila,
že většina, 60%, jsou zastánci homeopatie. A u otázky číslo 8 jsem zjistila, že větší polovina už má osobní zkušenost s homeopatií. Z odpovědí na otázku číslo 9 vyplynulo, že většina respondentů umí zařadit metody, které patří do tradiční čínské medicíny. Z odpovědí na otázku číslo 10 jsem zjistila, že většina, 74% respondentů, ještě neměli zkušenost s tradiční čínskou medicínou. U této otázky číslo 11 mě překvapilo, že 70% respondentů neví, co to je mindfulness. Z těchto výsledků vyvstává potřeba informovat o této metodě a proto jsem vytvořila letáček, který informuje o metodě mindfulness a vystavila jsem ho na internetu. Z odpovědí na otázku číslo 15 vyplývá, že většina respondentů zná podstatu biorezonance. Z odpovědí na otázku číslo 16 vyplynulo, že většina respondentů ještě nebyly na biorezonanci. Z odpovědí číslo 20 jsem zjistila, že skoro všichni respondenti ví, kolik stojí vstupní pro terapie u biorezonance. A to je těch 1300 korun. Z odpovědí na tuto otázku vyplývá, že většina respondentů neprodělala žádnou nemoc. A ti, kteří ji prodělali, tak jak vidíme v otázce číslo 24, použili k vyléčení jejich nemoci klasickou medicínu, ale i třetina respondentů použila medicínu alternativní, což mě velice překvapilo. Pomocí dotazníkového šetření jsem zjistila, že dotazovaní lidé ví o některých alternativních a komplementárních medicíně, ale většina s těmito medicínami ještě neměla velikou zkušenost. Veřejnost projevuje zájem o alternativní medicínu, a to je zejména ženy ve věkové kategorii od 30 do 55 let. Šetření také prokázalo velmi nízkou informovanost veřejnosti o metodě mindfulness. Z tohoto důvodu, jak jsem již zmiňovala, jsem vytvořila informační letáček o této metodě, který byl vystaven na internetu. Dále ze šetření vyplývá, že třetina respondentů, kteří prodělali vážnou nemoc, léčili tuto nemoc s pomocí alternativní medicíny. Pracování této práce jsem zjistila mnoho nových poznatků. Sama jsem si uvědomila své nedostatky, které díky nově získaným informacím postupně napravuji. Velmi mě oslovila metoda mindfulness, které se hodlám věnovat dál do hloubky. Určitě ke svému zlepšení zdravotního stavu použiju i další metody alternativní medicíny. Také jsem se rozhodla šířit tyto informace o alternativní medicíně mezi ostatní lidi. Protože je to potřeba rozšířit tyto informace. Například léčba rakoviny pomocí biorezonance. Děkuji za pozornost. Naschledanou.